Dobrý den, vážení diváci. Právě sledujete 50. recenzi zastávky na Metrobusu. Tentokrát jsem si pro vás připravil vlakovou zastávku, která by měla být někde tady poblíž Šafránkovi. Tak jdeme. Já mám pocit, že se trošku schylujeme moc dolů, a? Že by to mělo být někde tamhle, ale tak, když tak narazíme na tu trať potom. Jo. Tak sem jsme se asi mohli dostat od té zastávky přímější cestou. Mám takový pocit, že by ta trať měla být tady, kde jsme teďka. Ta věc je ta, že vlastně od té zastávky až dál, až skoro jako k Vltavě se táhne park Cibulka, nebo potom kopec Dívčí hrady. To znamená, že tady riziko, že dojdeme až tam, že? Což nechceme. A tady pochopitelná věc je, že tu trať bychom měli tady vidět, že? Nebo aspoň na druhé straně. Tak právě vidíme Storulky. To znamená, že ta trať definitivně musí být tamtím směrem od nás. Ale jako... problém je, že tam není. Jsme špatně. Takže je tam tudy. Ačkoliv to tak možná nevypadá, dnešní vlaková zastávka Praha-Studulky je zřízená poměrně nedávno, nebo aspoň ve srovnání s historií celé tratě. První kole se zde objevily v roce 1872 spolu s úsekem Buštěhradské dráhy z Prahy Smíchova do Hostivice. Tehdy tady také vznikla zastávka, ale jmenovala se Cibulka a po 5 letech byla kvůli nízkému využití zrušena. Úplně stejný osud potkal znovu zřízenou Cibulku v roce 1928. Ta vydržela celých 10 let a z její doby se dochovala tato budova, dneska už v soukromém vlastnictví. Je dobré připomenout, že se nejedná o dnešní zastávku Praha Cibulka. Ta je zhruba 1,5 km odtud směrem do centra a tehdy byla založena pod jménem Cibulka Kolonie. Vedle toho v roce 1938 vznikla i zastávka Stodulky, která ovšem nebyla tady, ale někde v místech dnešního železničního mostu nad Bucharovou ulicí. Tato zastávka se zde tedy objevuje až v roce 1989 spolu se zastávkou ve Žvahově, a to ve velkolepém stylu. Většina tratě je totiž jednokolejná, ale na těchto zastávkách se koleje zdvojují a díky tomu tady máme dvě stejná nástupiště. Už pár let po spuštění se zjistilo, že je druhá kolej zbytečná, a tak zůstalo jižní nástupiště opuštěné a zarostlé. Můžeme si tak prohlížet jeho zdevastovaný dlouhý přístřešek, zrezivělé, podivné, staré koleje. A to je asi tak všechno. Bohužel je na tom podobně i druhé nástupiště. To se pravidelně využívá, ale jedinou změnu najdeme v umístění označovače jízdenek a nástěnky z odjezdy vlaků. Zastávka samozřejmě patří do systému pražské integrované dopravy, ale o tom se tady žádným způsobem dozvědět nedá. Přitom na asi všech ostatních zastávkách bývá vyvěšován jízdní řád a logo SK.
Za povšimnutí stojí i celková délka nástupišť, která je víc než dvojnásobná oproti ostatním zastávkám na trati. Na východní straně je potom schovaný pěší podchod, i když zrovna tady není problém přejít přes trať přímo. Posledního problému už jsme si asi také všimli. Okolo zastávky téměř nic není. Na jihu kolem ulice U Polínová nalezneme několik domků, které ale spíš využijí autobusovou zastávku Šafránkova se spojením na nemocnici Motol a Nové Butovice. Na severu je jeden už mnoho let rozestavený palác, potom 500 metrů sportovní klub a dál daleko ulicí nad Hliníkem tramvajová zastávka Poštovka. Tak mi někdo prosím vysvětlete, proč se sem ta zastávka přesunula. Přitom kdyby zůstala nad Bucharovou ulicí, mohl by tam vzniknout přestupní bod mezi vlakem a autobusem. Takhle s dosahem 5 domů totiž opravdu nikomu nepomůže. Jedině tak možná zájemci o procházku parkem Cibulka a vrchem Vidoule, kterýmu se nebude líbit zastávka Praha Cibulka. A právě tomuto zájemci se může hodit informace, že se mezi každou hodinou NKS65 od metra Anděl o víkendu každé 2 hodiny někdy prokládána pražským motoráčkem od hlavního nádraží. I když by se sem více hodila obslužnost z doby před rokem 2010. Jeden vlak za den do Prahy a 3 z Prahy. Ale nebudeme omezovat cestující z jiných částí trati. Oficiálně nejzbytečnější vlaková zastávka Praha Stodůlky na lince S65 se odnáší 75%.